Ve středu 16. září se odehrálo první mistrovské utkání na domácím ledě mezi hokejovým klubem Kaučuk Kralupy a HC Vajgar Jindřichův Hradec. První třetina skončila bez branek 0-0. Ve druhé třetině měli domácí hokejisté více šancí, ale brankář hostí Šindelář je bravurně vyrážel. Hra měla dál rychlé tempo i tvrdost. Ve 29. minutě využil Kaučuk přesilovku a Jiří Hubáček s číslem 12 skóroval po asistenci Ruchaře s číslem 10. Hosté hráli 3 přesilovky, ale domácí se ubránili. Ve třetí třetině hokejová bitva pokračovala. V 53. minutě uvolnil Ruchař Hubáčka a jeho nájezd a střela znamenali druhý gól pro domácí. Hosté se vzchopili k zoufalému náporu, ale domácí brankář Chlad všechno vychytal. Hokejová bitva skončila šťastně pro domácí. Hokejový klub Kaučuk Kralupy, HC Jindřichův Hradec 2-0. Po třetinách 0-0, 1-0, 1-0. Zápasu přihlíželo 900 spokojených diváků. Úvod mistrovského zápasu hokejového klubu Kaučuk Kralupy s hokejovým klubem Kadaň patřil našim hokejistům. Diváci byli svědky několika pěkných akcí, které se ale na gól neproměnily. První třetina zápasu skončila bez branek. Do druhé třetiny nastoupili domácí s chutí a elánem. Hned v 21. minutě střelil gól Kuchler po asistenci Hubáčka. Ve 23. minutě nastřelil Kaučuk tyčku Kučerovi branky. V téže minutě hrála Kadaň učebnicově přesilovku. Ve 25. minutě ji využil Fogltans s číslem 9 a střelil do naší branky vyrovnávající gól. Hosté dále bránili i za cenu zakázaného uvolnění. Přesilovku Kaučuku hosté se štěstím ubránili. Kadaň ve 30. minutě vytváří na domácí tlak a ve 33. minutě se podařilo Polanskému s číslem 19 střelit druhý gól do branky domácích. Do konce druhé třetiny už žádná změna nepřišla, takže skóre po dvou třetinách utkání bylo 1-2. Úvod třetí třetiny domácím vyšel. Hned ve 41. minutě se trefil do kadaňské brány Kuchler s číslem 39, asistovali mu Ruchař a Hubáček. A bylo vyrovnáno 2-2. Hosté přidali na tvrdosti, která sahala až na hranici pravidel. Hrálo se v rychlém tempu od branky k brance. Hosté hráli ostře do těla, což domácím činilo chvílemi potíže. Oba týmy využili oddechový čas, taktizovali, ale na výsledku už nic nezměnili. 800 diváků sledovalo napínavý zápas mezi hokejovým klubem Kaučuk Kralupy a Kadaní, který skončil nerozhodně 2-2.